vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prák, Prák Čekia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím. Zdravím všechny ty, kteří mají měsíc ve znamení skopce podle siderického inekválního zvěrokruhu. A podíváme se na to, jak vás bude ten měsíc ovlivňovat v měsíci prosinci 2017 a lednu 2018. Stejně jako ostatním lidem i vám, chci jenom říct, že až shlédnete tento pořad, doporučuji shlédnout ještě ten podle svého slunečního znamení siderického inekválního zvěrokruhu. A to je to znamení, které jste sledovali doposud v siderickém kompasu pro upřesnění, aby se vám tam nějaké věci doskládaly. Tak. Výborně. Výborně říkám z jednoho prostého důvodu a to, že tu máme velkou ochranu Cexeviela, což je ochrana 59 andělů hvězdného Avalonu Obezajáde a 72 andělů Šenhamforáš. Takže to, co se tady děje, je pod velkou ochranou. Pomáhá vám to být ve vlastní vibraci, být k sobě milý, rozhodovat se na základě svého nejvyššího dobra, mlčet tam, kde je to potřeba, a vede vás to k uvědomění, že všechno to, co se děje, je z nějakého důvodu důležité. Sedí mi k tomu i Zivahiel, který vede do velké posvátnosti, co znamená, vy budete hodně cítit přítomnost těch andělů. Bude to jako taková ponoštička, kterou vám někdo navlíkne na hlavu, mi chodí říct. Něco ve smyslu, že bude velmi příjemný na té hlavě mít. Že to bude taková ochrana před negativními energiemi, které jsou tak vůbec ve vzduchu. Zivahiel
nám jinak říká uč se od života, což je podle mě to samé jako to uvědomění, že všechno je důležité. Ale na druhou stranu po vás trošičku chce, abyste zjemnili svůj přístup k druhým. A já se vrátím k té ponoštičce. Mně přijde, že ta ponoštička z těch duchovních energií vám pomáhá vlastně zjemňovat ten přístup, že to, co zdrsňuje ten přístup k okolnímu světu, jsou ty negativní energie, na které se vy obvykle ladíte. A v uvozovkách ta ponoštička duchovní, to, co tady pomenovává Cexiviel jako ochranu všech těch andělů, tak nastoluje ve vašem životě větší posvátnost. A zároveň tím budete ale procházet cestou uzdravení své duše. Takže i když jste pod ochranou, tak se tady budou uvolňovat nějaké emoce, ale už tam nebudete mít kritický přístup sami k sobě. Budete o sobě uvažovat jako o ideálním partnerovi, člověkovi, kamarádovi. Jo? Je zajímavé, že vás povede k tomu trošičku, abyste změnili místo svého pobytu, možná k tomu, abyste se odpoutali od místa, kde jste. Ale co je důležité, je, že Mavaháš říká, přivítej světlo měsíce, vyléčí tvá stará zranění. A já jdu teď k tomu, co nám vzkazuje měsíc, kde nám bere určité iluze. Máme tady Agacháze Dafeciela, což je vlastně teď ta nejdůležitější karta pro vás. A protože říká, můžete změnit něco jedinou myšlenkou, meditujte na hojnost, vizualizujte si všechno, co chcete, ale žádejte upřímně. Jenže aby se tohle mohlo stát, tak bude potřeba, abyste se odpoutali od všeho, co bylo. Od duševní cesty, emocionální i fyzické, a abyste se napojili na vyšší moudrost, což se tadyhle právě děje. Ale mně přijde, že to tady přichází z hůry, jako nápomocná energie. A tadyhle se nebude nic měnit, pokud se na tuhle energii vědomně nevyladíte. Pokud se nevzdáte mimochodem nějakého svého velkého zármutku, protože je pro vás něco nepřijatelného. A to, co je pro vás nepřijatelné, je ale důležité. Má to nějaký svůj důvod, proč se to děje. Takže pro vás je klíčem procítit svůj žal a uvědomovat si ochranu, kterou nad sebou máte. Budete rozpouštět nějaký vleklý zármutek. Naproti tomu nám tady stojí Ciáš, hned vedle Gazochojan Cakiel, který je o rozmazlování a poukazuje trošičku na to, že od toho utíkáte a že se někde cítíte slabší než druzí. Takže nejste úplně uvolnění a budete potřebovat pohřbít to, co zemřelo. Oplakáte si to, ale tím se napojíte na energii Agacháze Dafeciela, který, jak říká Ciáš, vás povede k tomu, abyste udělali změnu. Takže zboříte to, co bylo. Přijde mi, že něco bude pobourané. A že se to pobourá proto, abyste se víc uzemnili. Ten Koveziel tady a chce, abyste se realizovali. Chce, abyste naplnili svoje poslání. Chce, abyste byli pouze tady a teď. A ona se manifestuje skrze vás. A to je zase zajímavé, protože, jak jsem říkal, že toto přichází z hůry, tedy že to můžete vnímat jako ponoštičku, kterou vám dá někdo na hlavu, tak tohle zase můžete cítit, jako kdyby nějaká růže ve vás vykvétala. A tyhle ty dvě energie se spojí v tento moment. K tomu vede nějaká cesta, cesta světla. Takže budete potřebovat efektivně, cíleně pracovat a uvědomovat si to, že jste odrazem větší skutečnosti. A zase se vrátím k tomu Cexevielovi. Zdá se, že pro mnohé z vás tu přijde informace o novém pojetí sama sebe. Že i ten smutek může být spojený s tím, že odcházíme staré já, které je nějakým způsobem nevyhovuje současným podmínkám, současné situaci. Co je velmi zvláštní, je, že ten Odafiel doposud tak nějak mlčel. Něco jako kdyby bylo důležité najít vizi, aby mi ji mohli anděle Hvězdného Avalonu naplnit. A teď si vemte, že tady máte přítomnost všech těch andělů.
Takže kdo z vás nemá vizi? Kdo z vás nemá vizi, která by rezonovala s vaší vnitřní růží? Komu život vzal nějakou vizi, která byla nesplnitelná, nenaplnitelná? Není čas teď přijít s novou vizí? Musím pohřbít to, co zemřelo, a musím si oplakat to, co už nemám. Musím se spojit s posvátností. A ucítím v sobě nějakou rezonanci. Takže začnu navazovat čile kontakty s novými lidmi, najdu si nový místo pro sebe, opustím to, co je můj domov, pokud je to nutné. A přivítám světlo měsíce, který vyléčí má stará zranění. Takže ten měsíc tady má pro vás obzvlášť silnou a léčivou energii. A ten koveziel mi říká, že to bude hodně uzemňující, že vás to hodně potáhne do tady a teď, takže vám mohou stěžknout nohy, ku příkladu. Budete se cítit jako z betonu, jako když do vás někdo vlil beton. Abyste více méně netrotlili, ale abyste postupovali velmi pomalu, abyste neriskovali příliš mnoho, ale byli připraveni riskovat ve správnou chvíli. I mi chodí, že ta tíha, která tu je, může být spojená s tím smutkem, který je pro vás ale velkou ochranou, protože vaše slova získávají konečně na významu a tím se stáváte větším rezonátorem pro to, co se může dít, co se může stát. Koveziel je hluboký rezonátor vědomí galaxií, co znamená, u vás platí, že to, co prožíváte, je odrazem vyšší skutečnosti. Je tam vliv planet větší, než si v tuhle chvíli myslíte. A přesto, že vás to hodně uzemňuje, vám to dává velkou ochranu. Pozastavení mi tam ještě chodí. Takže zastavte se, procítte posvátnost, spojte se s anděli a meditujte na hojnost. A my se uvidíme v únoru. Mějte se krásně. Got it.